to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas I just want a little peace. Be blind to one another, the differences are small. We all have got a cross to bear, we all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. It's all that I am asking for this lonely Christmas Eve. Všichni, já vás moc zdravím u dalšího videa. Dneska už je 20. prosince, je úterý a Délka šla spát, klasika, takže je tady výjimečně ticho. A teď mám v plánu dělat takový svícínek. My jsme ho dělali vždycky, když jsme byli malí a říkalo se tomu u nás doma jablíčko svět. A je to svícen z jablka, který je ozdobený sušeným ovocem, hrozinkama, kůrou. Je v tom svíčka a vypadá to hrozně hezky, pěkně, takový přírodní to je. No a my půjdeme na návštěvu a chtěla jsem tam s sebou něco vzít. A tak mi napadlo udělat tenhle svícínek, že by mohl udělat radost. Takže na to se teď půjdu vrhnout. Jinak já jsem právě akorát si tady zatopila v krbu, protože venku je fakt hnusně, je tam zima. Asi jak je teď už jako jenom lehce pod nulou a je tam vlhko, tak je to horší, než když bylo těch minus 10. A já teda fakt nechápu, jak tohle může během nějakých teď 3 dnů dostat a být třeba +9, +10, to si fakt nedokážu představit. Tak, no uvidíme, jak to bude s tím počasím. Každopádně zatím je tam úplně nádherně bílo, dneska je úplně bílej vzduch, asi fakt jak to tak mrzne ve vzduchu ta voda, tak vypadá to, že je úplně jako bílej vzduch. No, tak já se teď jdu vrhnout na ten svícínek. A budu k tomu potřebovat jabko. Ideální teda je, aby stálo, tohle stojí trošku nakřivo, ale to nevadí, uděláme mu takhle nožičky z párátek, potom nějaký ozdoby, já jsem si takhle udělala jsem si z mandarinkový kůry hvězdičky, normálně jsem to vyřezala nožem, usušila a hned jsem tam udělala i dírku, protože si myslím, že možná pak, aby to neprasklo, tak jsem ji tam radši udělala hned. Párátka tady mám připravený, hrozinky, hřebíček a bude se na to samozřejmě potřebovat svíčka. Nějaká tenká, nejlíp. Tak, jdeme na to. Thank you.
tady pořád tak lehce sněží, celý den, od včera. Já vůbec nechápu, jak za třeba nějaký 4 dny tady má být 9 stupňů nad nulou. Mně právě dorazil balíček, objednala jsem Ádě ty nejlepší punčocháče, co můžou být. Já jsem to dávala na Instagram, že tady na těch stránkách byla sleva a doprava zadarmo. Takže já ty první, co jsem jí kupovala, tak mě vyšly asi na 350 korun. Teď tyhle byly za 250 korun a objednala jsem jí teda v její velikosti plus dvoje větší. Vzala jsem jí jedny takhle v její velikosti a troje takhle o velikost větší. Tak já jsem ty jedny takhle rozdělala. Jsou to prostě punčocháče normálně s plnou špičkou, s plnou patou. A takhle mají kšandy, takže nikam nelezou, nikam netáhne a jsou úplně perfektní. Takže já mám zatím pro Áďu jedny a ty má pořád na sobě, kromě toho, když jsou ve špíně. Točí se pořád dokola, takže jsem jí ještě takhle dokoupila další jedny a v té další velikosti teda troje, protože to fakt využije tohle. Dneska tady mám čaj i za včerejšek, takže včerejší je dobré ráno. Ostružina, máta, jahoda. A dneska sklidnit mysl. No ale co myslíte? To je takový zvláštní to složení, ale je v tom zase fenikl. IKEA kalendář. A tohle je mandlovo-vanilkový košíček a pomerančový marcipán.